převádí, tak ty si to měl toho technicky chvílí, jo. Ale když to musíš na pro reklamu, jo. Ty vole, kreténí nemáš, no takhle nehru. Takhle. No a to je to samý, když se říká po té Yamaze. No, ale vy, ty bys si to měl sám, jo. To je hrozný, jo. Ale byl jsem tu a ty. A to je všechno odendatelný, jo, rozumíš, to máš kapitol. Ale když to je znamená, ale kokot, jak se to nestalo, jo. Ti odendatelný strany, ale když se podíváš, nepodívám, no. Pohyb. Teď jsem tu aktéru, já jsem rychlý. To 1, 2, No, pojď. Kreténi 2. Ale tomu zůstalo jako stejný.